Vážení diváci, my se nalezíme teďka v Hadivadle, jak vidíte, Hadivadlo je samozřejmě postiženo jako ostatní kulturní instituce tím, že nehraje. A my tady marně hledáme pana uměleckého šéfa, ředitele Hadivadla a režiséra, autora, spisovatele, básníka Ivana Buraje, ale bohužel v té tmě ho jaksi zatím nemohu najít, ale nicméně budeme ho hledat dál, ano? Takže počkejte chvilku, mějte strpení. Pane řediteli, halo. Já jdu hledat. Vážení přátelé, byli jsme nakonec úspěšní v našem hledání a já vám tedy mohu představit pana uměleckého šéfa, ředitele a divadla, pana Ivana Buraje. Dobrý den. Mohu vám říkat, pane Ivane Buraji, Ivane? Pane Ivane. Dobře. Pane Ivane, jako ostatní divadla jste byli postiženi, nebo Hadivadlo bylo postiženo také zákazem nebo utlumením činnosti, což znamená, že divadlo nehraje. My zde dodržujeme tedy distanční nařízení, máme tady takzvaný můj patent, to je takzvaný rovnoramenný trojuhelník, kdy mezi jednotlivými body tohoto trojuhelníku jsou minimálně 2 metry, takže proto nemusíme mít roušku a dodržujeme tím všechny bezpečnostní opatření. Jak vy vnímáte tuto situaci, kdy už vlastně Hadivadlo v podstatě, pokud se nepletu, minimálně 3 měsíce nehraje? Nepočítám tedy ještě ten jarní výpadek. Já nevím, kdy se to vysílá, jo? Ale myslíte, že jsou to 3 měsíce? Já myslím, že to je konec září a teď jsme na začátku listopadu. Ale ten čas je pravda, že funguje teď různě. Ale čistě numericky si myslím, že to budou 2 měsíce. No pokud vím, tak ještě v září tady byla taky karanténa, takže já mám pocit, že už od září, říjen. Polovina září, říjen a polovina listopadu. Výborně, tak jsou to 2 měsíce. No, jak vy vnímáte tuto situaci z pozice uměleckého šéfa, ředitele Hadivadla? Není to trošku deprimující, jako myslím si i pro ty herce, kteří vlastně potřebují, ty diváky potřebují tu inscenaci, potřebují zkoušet a tak dál? Určitě, jako je to nepříjemná situace a vlastně nikdo z nás asi zřejmě doufejme tento virus nějak vědomě nevymyslel, spíš je to nějaký jako vznik zevnitř nějakých prostě mutací různých procesů, nebo já na to nejsem vůbec kompetentně odpovědět, co bylo důvodem vzniku, ale je to samozřejmě jako prekérní situace, ale já asi vnímám zejména to, že to není prekérní pouze pro nás, že je to jako kdyby prekérní pro celou společnost a já jsem měl možnost teď být na několika takových jako dobrovolnických jako akcích v domově sociálních služeb a myslím si, že tam třeba pro ty zaměstnance, kdy třeba z 20členného kolektivu 18 lidí prostě najednou bylo úplně vyřazeno a zbyli jenom třeba 2 zaměstnanci, tak myslím si, že ta situace byla mnohem prekérnější než pro divadelníky. Tak ono obecně v životě mě osobně pomáhá podívat se na utrpení druhých a pochopit, že to moje vlastně je docela relativní. Jako. Ano, to je pravda, to nám mnohým pomáhá vůbec přežít. Já bych se přece jenom vrátil ještě do Hadivadla, protože vím z jistých důvodů, že zde se už od března, myslím, zkouší inscenace Moby Dick, která vlastně už byla, aspoň podle mých vzpomínek, se minimálně 4x začala zkoušet a z těchto důvodů, o kterých tady mluvíme, se vždycky vlastně přerušilo to zkoušení, dokonce byla 2x odložená premiéra, pokud se nepletu. V jakém je to stavu teďka?
Tak teď, pokud se nepletu, je to ve stavu, který my si pracovně nazýváme zamražení nebo zakonzervování, kdy jsme vlastně se usilovali ještě i v těch prvních týdnech, kdy vlastně ta situace epidemiologická nebyla tak vyeskalovaná a my jsme sice nehráli, ale právě o to víc jsme se snažili tedy zřídit takovou, jako kdyby naši vlastní dílnu, kdy nerušeně jsme mohli tento prostor plně věnovat zkouškám Moby Dicka, tak jsme se pokoušeli, nebo lépe řečeno tým našich herců spolu s režisérem slovenským Rastem Balekem, jsme se pokoušeli dostat ten tvar do nějaké podoby, kdy už má vybudovanou kostru, doufejme. A možná pomalu ta kostra začíná obrůstat jakýmsi masem, no nevíme, ale doufejme v to. Ale každopádně jsem byl od Rastě ujištěn, že teď už je to ve fázi, že si umí představit nějaké jako kdyby zakonzervování, aniž by to bylo pro ten tvar likvidační, protože skutečně chápu, že ono, když se ta inscenace teprve třeba ve fázi čtených zkoušek a už je po druhé nebo po třetí přerušena třeba na několik měsíců, jo, tak to už může skutečně vzít, abych použil obrazivo Moby Dicka, vítr z plachet a může jako kdyby skutečně už vést jako kdyby k likvidaci jako vůbec nějakých tvůrčích procesů a vůbec jako zápalu prostě pro tu věc. Ano, tomu potvrdit a možná ještě takovou konkrétní otázku, protože se nás na to naše diváctvo hodně ptá na nějaké podrobnosti třeba obsazení, teď mě napadá, kdo třeba hraje Achaba, to by mě zajímalo. Nevím, jestli znáte, takový skvělý brněnský herec, dalo by se říct takový jako legenda regionu, Milan Sedláček. Ano, to si byl trošku takový oslý můstek, já tam dovolením tedy jaksi stvárňuji zatím roli kapitána Achaba a tímto vás samozřejmě zvu na každou další premiéru, která bude naplánovaná v příštím roce, dáli tedy jaksi covid. Dobrá, pojďme se teďka ještě možná podívat trošku na takové ty obecnější věci. A to sice cítíte vy jako umělecký šéf, pane Ivane, kontinuitu mezi takzvaným starým hadivadlem, já to teda rozlišuju na tři takové fáze, jedno je to staré hadivadlo, které vlastně podle mě skončilo v tom přechodem do kabinetu Mus. Potom to byla ta 90. léta, která byla velice taková jaksi bouřlivá, jak tedy jaksi v těch osobních životech, tak i umělecky. A potom je takové pro mě už jaksi bohužel vzdálené období, a to jsou možná ten přelom toho tisíciletí, vlastně tyhle ty tři etapy. Já teda možná nejsem teatrolog, školy nemám, ale intuitivně to tak cítím. Cítíte vy nějakou kontinuitu mezi tím pradivadlem, prahadivadlem, tím středověkým hadivadlem a tím novověkým hadivadlem? Jak si možná diváci mohli všimnout, ale nevím, jestli to bylo slyšet, ale v průběhu vaší otázky tady někdo vrtal. Hmm? Jo? A taky tady vidíme úplně nesourodě uskupené jako věci, prostě, které možná by okem neznalého pozorovatele mohly působit až dokonce jakožto chaos prostě. A myslím si, že ale tento lehký chaosek, nebo dalo by se říct možná odbornější, teatrologičtější určitá nepravidelnost, jak předmětů v prostoru, tak povah obíhajících kolem gravitace hadivadla, je myslím si, že tím, co vytváří v mých očích nějakou kontinuitu. A i když se mění, dejme tomu, režijní poetiky, dejme tomu i vymezení textů, které ty tři hadivadla, jak se je vymezil, zkouma, tak si myslím, že to, co to hadivadlo propojuje do jednoho hadivadla, jednoho pojmu, je právě určitá nepravidelnost, prostě určitá pach lidskosti, abych to tak nazval, ale s plnými konsekvenci slova pach. A vlastně je to pořád plně útočiště lidí, kteří si nevědí představit svůj život v realitě. To je pravda, tomu potvrdit, protože jako bývalý tajemník hadivadla si pamatuju na ten chaos. Ono to bylo sice v malém, protože vy jste samozřejmě Parkinsonovým zákonem jste napoptnali, jak si prostorově, tak tedy jaksi administrativně a personálně.
ale když si vzpomenu na chaos, který vládl u klubu Bedřicha Václavka na Leninově, dneska po Vícové ulici, kde vlastně jsme měli jednu místnost, která byla tak poloviční jako toto, a tam byla kancelář tajemníka, kancelář uměleckého šéfa, nebo teda Pepi Kovalčuka, kancelář režiséru, což byl tedy Arnoš Goldflam plus někdo hostující, byla to kostymérna, kde byly vlastně většina kostýmu, a byla to šatna a převlíkárna herců. Jako. A to všechno bylo na jednom, v jednom místě, na jednom prostoru, v jedné místnosti. Takže tam ten chaos teda tam dosahoval vrchol, ale zase ta entropie to vždycky nějakým způsobem uladila, takže s tím mohu než souhlasit. Potom bych se zeptal už takových, jak si spíš zajímá věci, jaký váš názor na odbory v divadle třeba? To je těžká otázka. Já jenom doplním, že v podstatě Petr Scharhaufer, zvětšilý režisér divadla Na provázku, ten vždycky říkal, že dva největší nepřátelé divadla jsou odbory a demokracie. Máte odbory? Je pravda, že já jsem taky zaregistroval tento efekt, že v divadle existuje, když já sám prostě politicky jak s odborama, tak s demokracií naprosto souhlasím, tak je pravda, že v určitých chvílích v divadle dochází k takovému zvláštnímu politologickému zákonu, že obojí je vlastně nefunkční, ale tím bych se nechtěl dostat na pole nějakého sociálního cynismu, ale je pravda, že odbory, které se snaží naporcovat divadlo do nějakých pravidelných časových rovin, jako jakékoliv jiné povolání, jsou jako nesmyslem, jo? Ale představa prostě nějaké jako možnosti, zdravím Romana Švadu, který tady nakouk, ale představa jakýchsi jako kdyby odborů, které právě podobně jako třeba na západě jsou schopny chápat jako specifikum umělecké práce a právě její nepravidelnost, třeba to, že vlastně umělecká práce existuje v nějakých vypětích, kdy právě skutečně se třeba ta časová dotace nedá posuzovat jako ve vztahu k jiným zaměstnáním, protože to třeba úplně fakt, že člověk musí se zavřít na týden v divadle, aby tady díl než 12 hodin prostě být připraven na telefonát ve 3 v noci prostě s tím, že se ještě přijde dozkoušet scéna, ale právě je pak důležité, aby možná se ten biorytmus, který je trošku jiný, jako mohl hlídat prostě a právě tohle, co my vnímáme jako nějakou spontánní specifickou věc, kdyby se stala právě jako, že jsme se pokusili to nějakým způsobem vyjádřit do nějakého systému, na kterém bychom se všichni shodli a pak ten systém by byl někým zastupován, tak to si myslím, že je naprosto žádoucí. Já jsem dokonce chvílema po jedné tady diskuzi a dva, která se zaobírala právě ne úplně šťastným sociálním postavením umělců, ale zejména teda umělců na volné noze, kteří jsou úplně mimo všechny pravidla, tedy existují vlastně na úplným větru a vichru světa prostě. Tak jsme měli s pár účastníkama té diskuze dokonce takovou iniciativu, že jsme právě se zamýšleli nad tím, že bychom založili odbory prostě, které by ale nebyly takhle jako přísně kopírující odbory jiných odvětví, ale dokázali by pochopit všechna specifika, jak právě umělecké práce pod nějakým zaměstnavatelem, tak právě umělecké práce na volné noze. A tehdy jsme dokonce navštívili Josefa Středulu, který nám dal chvíli slyšení prostě. Ale byl nesmírně ochotný, musím říct, na to, že přišli takový dva divno lidi prostě, že přichází z nějaký debaty a dva prostě diskutovat o odborech. A ten nám tehdy řekl, že prostě zakládat odbory prostě v případě, že nemáme minimálně 2000 členskou základnu, že vlastně nemá, myslím, že to bylo 2000, nám tehdy řekl, že nemá úplně smysl, protože tam přeci jen potřebujeme aspoň dva lidi na plným úvazku, který by jako ten chod nějakým způsobem zaštiťovali a že odbory se financují vždy z členských poplatků těch jednotlivých jako účastníků. A tehdy nás odkázal na odbory,
které mi byly strašně sympatické názvem a říkal, že ať se teda pokusíme zreformovat tamty. A to byly nějaké odbory pracovníků v kultuře a pracovníků ochrany přírody, že to byly jako spojené odbory těchto dvou, jako kdyby, což mi bylo velmi sympatické. A tehdy to ztroskotalo na tom, že nám ta ředitelka odboru napsala, že je zrovna v lázních, a pak my jsme už se na to vykašlali. Tak to končí vlastně s politickým životem v České republice. No tak my jsme odbory měli samozřejmě, máte tady už zárodek v podstatě, nebo máte tady takzvanou kádrovou rezervu, protože tenkrát byl předseda těch našich odborů Miloš Maršálek, takže jako odborář na provázku to byl myslím Larry Hauser, takže jako je na čem stavě. Předáci jsou. Dobře, já ještě jednu otázku bych měl někdy se a divadlu nebo takovému tomu, té auře kolem něho vytýká trošku politizace toho divadla, protože vy se různě apuncu, jak se říká u nás v Brně, přihlašujete k různým takovým, myslím si, že z dálky viděno spíš levicovým nebo hodně levicovým aktivitám, myslím tím, bylo to myslím BLM nebo různé věci, které... A principele? Black Lives Matter. To nevím, jestli jsme až takhle jako instituce, ale je to, nevím, teď si nejsem jistý. No, jako je to v podstatě... Jasně, rozumím kontextu. V kontextu tady tohle to, že jestli... Že hadivadlo, které bylo sice politicky samozřejmě, spíš jak se ovšem vždycky se zaměřovalo na tu poetiku nebo na takový ty jemnosti těch záhadných povah, a jestli tohle berete jako nějakou message, nebo jestli to má být, že i v těch inscenacích je to samozřejmě vidět, když porovnám Vojtska ve starým divadle a vašeho Vojtska, tak dneska je to opravdu jaksi politický manifest ten Vojtsek. U nás to bylo vnitřní neštěstí toho Vojtska, nebo vnitřní boj, ta rozervanost, a bylo to individuální, jako zcela individuální, v podstatě všechny ty, nebo aspoň co já vím, tak ty hry toho starého divadla, a divadla toho právě jako byly o tom individu, o to jako jeho, ať je to, já nevím, útržky z nedokončeného románu, nebo Guma, která to zase pojednávala jako spíš jaksi komicky, jako, a tak dále. Ten Vojtsek především. A tady vlastně vy, jako novověké divadlo, vlastně se snaží implantovat, podle mě teda zase, do všech těch her takový nějaký jaksi ten společenský, politický kontext, jestli to třeba není spíš na škodu. Tak já bych možná polemizoval hned s dvouma jako kdyby perspektivama, které jste zmínil. Dvěma, omlouvám se, přeci jen ze Slovenska přivandrovale. Těch tady máme. Tak jako první perspektiva, ze kterou bych trošku polemizoval, je jako to právě to dělení na pole politické a vnitřní. Jo? Že já si pamatuju, že když nám přednášel Petr Osozlý o právě avantgardním americkém divadle 60. let a právě o Judith Malina byla, které divadlo, teď mi to Living Theatre, tak prostě vím, že on tehdy tak jako dělil prostě tu jejich jako kdyby dráhu na tu poetickou a pak, ne, na tu poetickou, ano, a pak tu politickou, jo. A já si úplně nejsem jistý, jestli to je úplně správný dělení, že já si totiž to nejsem jistý, jestli v tomto našem světě jsou až tak pevné hrany mezi skutečnostmi. Já si myslím, že společenský život nějakým způsobem se promítá do duše člověka a duše člověka se nějakým způsobem promítá do politického života. A já osobně spíš je pravda, že jako z nějaké své generační perspektivy jsem vnímal jako velký nedostatek českého divadla právě jeho odpolitizování, které z mého pohledu
hodně vycházelo z toho, že vlastně, co si budeme povídat, rok 89 je velmi spojen vlastně nejenom s divadlem, ale celkově jako kdyby z generací jako kdyby disidentů divadelníků. A vlastně ta určitá generace, která se stala jako hegemonní prostě kulturně, tak vlastně nabyla takového dojmu, že vlastně dějiny už byly vybojovány, že žijeme nejlepší z možných světů, nebo myslím, že hodně ten názor tady byl. A vlastně já si pamatuju i svoje velké spory právě s Petrem Osezlým, kterého jsem už zmiňoval, který byl můj vedoucí ateliéru, vlastně o tom, že on vlastně říkal, že jako kdyby, že vlastně už je trošku nesmyslný dělat politický divadlo v současnosti, když všechny podstatné boje jsou vybojovány a teď už je na čase právě dělat vlastně to estetické, hezké, poetické divadlo, které nám má zpříjemňovat tuhle skvělou jako kdyby demokracii. Ale já osobně vlastně nevnímám tento svět jakožto úplně tak skvělej prostě a spíš než nějaké jednoznačné jako kdyby kádrové, jak ty bys možná nazval, nebo stranické vyhranění, to vnímám jako nutnost navrácení jako poctivé společenské kritiky prostě do divadla. A ta druhá věc, ze kterou bych polemizoval, je právě, když ty třeba mluvíš o Vojtskovi a to, že do něj třeba nějakou jako politickou radikalitu jako implementujeme, jako kdyby jeho esence byla apolitická a my do toho jako kdyby zvnějšku prostě to vnášíme. A když si vezmeme jako Bichnera prostě, jo, a jeho jako buřičskou prostě dráhu prostě posel z hesenského venkova prostě, jo, však to byl jako úplně extrémní buřič vůči statusu quo a vlastně v tomto je pro mě jako kdyby skutečnost, že jsem jako kdyby uměleckým šéfem Hadivadla zavazující ne v tom jako konkrétním politickém vektoru prostě, jo, že tehdy dejme tomu za dob vlastně úplně cynické normalizace bylo Hadivadlo dejme tomu opoziční jako z jiných politických pozic, než si myslím, že je podstatné být opoziční dneska, protože řekněme si na rovinu, že doba se změnila a ty kritické pozice jsou trošku jiné. Jo? A já osobně si myslím, že skutečně problém jako xenofobie, prostě jako postkolonialismus, jako absolutná ignorance prostě k životnímu prostředí, orientace na pragmatismus a vlastně do značné míry jenom ekonomické jako narrativy, jo. To jsou všechno problémy, které jsou v současnosti a které se podle mě ale promítají i do těch nejhlubších jako niter člověka. Mně se třeba strašně líbí takové to myšlení Marka Fischera, jednoho z plně z nejzásadnějších teoretiků současnosti, který ve své knižce Kapitalistický realismus mluví o tom, že deprese už není osobním, ale politickým problémem. Já tomu rozumím, možná ta kritika od spousty lidí spíš spočívá v tom, že možná v té vyhrocené nebo takové akcentované pozice toho doleva, jo? Že v podstatě i na té straně vlevo se dějí některé věci, na které by třeba bylo potřeba poukázat a to se zkrátka neděje, to jenom bych tím uzavřel, v podstatě tohle to je asi na debatu širší, já jenom řeknu, že opravdu s tím Vojtskem, když už jsme mluvili o toho Vojtska, tak ten byl naprosto jaksi odpolitizován až na jednu věc, že Ivo Krobot, já se tam měl možnost teda hrát, to končilo tím, že já tam představuju teda myslím Bichnera, a někdo se mě zeptá, myslím, Miloš Černoušek, úplně do tmy, jo, když už je konec, něco na co všechno, tak já tam chodím a ve tmě on se mě zeptá, je ještě naděje? A já jsem tam nechal 21, 22, 23 a řekl jsem, není. A najednou ti lidi, protože tam cítili obrovské, toto jedno slovo není, jo, tak udělalo z té hry jako vrcholné politikum. Jako, ano, takže ano. Chci jenom říct, že bychom na tom potřebovali tenkrát jedno slovíčko a ti lidi najednou v tom našli, že to teda bylo, to bylo ostrý. Jako on řekl, není na ty, tyhle, jo, a všichni šli domů s tím, že se něco děje a že bolševik. Ale myslím, že to byla taková doba, že stačilo jedno slovíčko. Myslím, že dneska bohužel žijeme v době, že už jedno slovíčko ne, asi nestačí. Ne. A nebo to musí být teda jako slovíčko. Dobrý, já si myslím, že jsme jaksi na tom krátkém časovém prostoru, který nechceme naše diváky zahlcovat přílišnými jaksi informacemi, že možná to bylo pro někoho poučné. Já vám děkuji, Ivane, pane Ivane.
přeji Hadivadlu i sobě, aby jsme dokončili Moby Dicka v nejbližším možném termínu a příště se podíváme zase do jiného divadla, které spí jako šipková růženka, i když je to spánek pouze zdánlivý. Já děkuji. Já taky děkuji a těším se s vašima divákama na shledání se v Hadivadle naživo. Díky.